tam seš ty vydáš za 3, pak je tam krmoťák, ten vydá za 2. Takže vy 2, vole. Takže vole, co řešíš, vole? Hele, dáme vám 2 mladí, aby jsme učili. To zní férově, ne? Dáme vás o jednoho navíc. Dve vás o jednoho víc. Ale to ne. Ale jo. Já se ještě musí go. Jak to? Hraj s náma. Jak to je, co? Já můžu, jenom jednu. Jenom 20 a jenom do kulí. Ne. Máš nějakou kapsu, kam se to mohu hodit? Jdete to někam? Dokonce mám na zvyk. Paráda, ty. Jde sem. Ale on už je mrtvej. To prostě. Nevidím ho vůbec, nevím. Jo, dal jsem ho. Už je konec. To tam aspoň na ráně, když tam půjdeme rovnou. To právě musíme jít domů. No když půjdeme za den, tak si ohlídeme jenom tu stranu toho lesa. A musel bychom to obejít. Ale nemusíme si ani hlídat okna, nemusíme jenom vyčistit. Takže oni nepůjdejí. Proč máš jednu rukavici takovou a druhou takovou? To ne. Ne, já jsem... Ještě 2 otázky. Ale jednou mám plynovku a trefím tě oprdel. Natáčím, tak to chci vidět. Tak ale na to ty odpoví. Tak to ještě mu odpovědět na to, prosím tě. Nevím, nemám peníze. Ještě se teď, proč má jenom jeden chránič na slovem, proč nemají To ten... jsem si taky chtěl předtím. Jo? To už ty přišlo co? No, že jako klečí. Dané odpověď. To je důležitý. Já se taky myslím, že bychom se mohli domluvit, protože máme 4 minuty. Jo. No je. Jo, tak pojď, máš ještě nějaký utéct. No oni furt vymyšli, půjdeme jistat. Prosím tě, teď není von. Oni říkali ne, půjdeme všichni za sebou, budeme se držet. Tak to bylo Petra, takhle nějak podobně. Takže já jako, tyhle přesně... Já jsem Ty vole, to se chystá, to tolika peníze stojí. Pak přijde, vole, bude tady mít takhle. Dobrý. Tak já ho jdu, no, vidím, že se nic nedozvím, tak teda... Já když se také podívám přes to. To vypadá to pěkně, no. Je to pěkný, ona víc to ještě i svítí. Ale je to sklo, ne, takže to... No. Je to pěkný, no. Je třeba ty plastový stojí za hovno, protože nemají takovou... Není to tak přesný, To je no. jenom jako No, zase opět, já nechci být jako nějaký to, jo, ale nechci být zbytečně od tématu. Takže my půjdeme úplně tou spodní a tou nač. Když s nima. Jo, já jdu s váma. Jo. Krajem od spoda. Jo. Když teoreticky by možná mohl jít, my půjdeme vole na vsteč, vole. Jo. Ah!
Oj. Už, stop. Už jsem to dostal. Asi.